místo v této soutěži. Dámy a pánové, pojďte, Chrastava do toho! Ale tak 3-1. 4-2. Třetí minuta utkání a vidíme první branku domácího týmu Spartaku Chrastava. O ní se postaral hráč číslo 14, Michal Rozmajzl. Stav utkání Sparta Chrastava, TS Sokol Doubí 1-0. Branka jsme nám spadla. Zaustat.
To byl vlastní, ne? Dámy a pánové, 60 vteřin uplynulo a máme tu čtvrtou minutu a druhou branku jsme viděli v síti hostujícího brankáře a o ní si postaral hráč číslo 3 Jakub Šorsák. Stav utkání Sparta Chrastava, to je Sokol Doubí 2-0. Za. Bude tam ho prostě přes kříž. Hezky. Náhodu. Bene dneska nehrá, protože on furt má něco s nohou. Kdyby hrál Bene, tak už je tak po... Ne, to ne. Někdy Bene nemá dobrou náladu, ale... Tak pojďme si povědět autora třetí branky domácího mužstva Spartaku Chrastava. 8. minuta, hráč číslo 16, Michal Řezka vstřelil třetí branku domácího týmu, takže stav utkání Sparta Chrastava, to je Sokol Doubí 3-0. Dobře, Michael, jdu prostě, zůstaňte! To je ligátor. A jo, Hey!
Šupi, no sami, když to přechází, jsi tady, o co blbě zpracuje, ty znaš pozdě. Blbě, pozdě reaguje. Pojď, pojď, pojď. Sam, sam, sam. Sam. Do strany. To už je 19 minut, co jsem měl poslední volán. Jako tři góly, takhle hned na začátku na zlobu, co? Jak jako minulé? Ondo! Ne, vyhrál. Ne, prohrál nebo vyhrál to? Prohrál. A to jsme hráli proti tomu tomu, ne? Hranice, jo, jo. Hranice na mnoho. Na to jsou ty. Ty vole. Za ty běží na Škoda. Pěno, pěno, hej, hej, hej. Pojď, pomeňte to hned, pomeňte to hned. Are you not like Daniels? Customized meals.
Musíme na to rychle zareagovat, on má balón a my se otáčíme. Já se omlouvám, strčil do něj narazil. To bylo ani jen FIFA. Pan Řížo! Podá. Dej mi ho dajhnout. Jestli ho moc nedajou, holka. Dobře, si moc přerašli. Řízo. Řízek nebo Řízo? Řízo. Dáš kurku. A ten delegát, on tak s tomu říká. Jo. Hovaj, hov! Nechujem se! Máme rohy? Moment, to rychlej, hlupta! Michael, ale teď to bylo do... Michael, pojďte teď! Michael, to je dobrý! Jsi si stavl. Ty vole. Dobře. Pojď, otočím se. Jdem rychle na ty svoje posty, rychle. Pojď. Fauláš? No. Jakože takto a seš souboji, že máš jako modří mají volán, to je náš osfaulovaný, tak to znamená, že to je výhoda. Že pak se hraje dál. Při ten, kdo je spaulovaný, tak
prostě to se nepíská a nechá se to hrát prostě dál. Tak to není nic. Já si pamatuju, jak tady až jednoho dne na mě. V těchto chvílích hosté vystřídali hřiště, opustil hráč číslo 19 Šťastný Jan a nahradil hráč číslo 14 Kříček Antonín. Co zase je? Co to bylo? Otáčej se, vykraj proti tomu balonu a se tam o vteřinu tři. Když se otočíte, ty vole, tak už je po sezóně zas do prdele. To mám vztyk si. Are you not like dance? Pomalu. Tak jedna spíděna, to že mu je tak 60. Vola. Nějaký Neymar. Oni tě prostě nechali ten balón. No, díš, co to je, kam? Dobře, zkusil jsi to. Nechce trochu. Jo, začni mi zmluvit na tom vždycky. Je to jak úplně mě nároďák, kurva. Jo, jeden. Můžu kamerovat. Jo, jak máte kostát, jo, vy tam zůrazej, kurva. Rychle, luk tam! Ober si to rychle, otočte rychle! A teď tam otoči ruky! Kurva, jak máte stát? Oni to rozehrají, abyste ještě otočili zádama! Do prdele! Yeah.
se domluvte. Dělej, dělej, dovej! Dovej! Nejte, pojď bedna, hrej! Dívej, dívej, daj si to, kráťo! Pojďte, rád, pojďte! Spísku, hraje! Pojď, dělej, Jildo! Pojď, vejš! Už je srovnaný! Pojď, vejš! Můžeš! Spísku taky! Pojď, vejš! To měl jít nahoru, když jsou tam dva jenom. Dáme to zuštěný, tam už uděláš hovno. Nevyším, co bude, kurva, jo, tam to bude rád. Pojďte se, nemožný, vole. Zajišťujte se. Come on!
se neděje, tě probudím, až dělám. Já mám se hodně nic dělat. Dobře, takže držet takhle. Tak jo. Hmm. Já taky ne, jo. Ty spíš, tam nemůžeš vidět. Jsem neslyšel k tomu. Je línek, jo. Až tak jo. Teď je rád taky gola asi dneska. Asi jo. Ale to je jen. Dátičku, počkej, když dátičku, tak spomínáme to do školy. Tak uděláš stojku. Tady jsou peníze. Třicátá první minuta utkání. Stav se nám pohnul, čtvrtou branku střelil hráč číslo 12 David Jelínek, který proměnil pokutový kop. Takže stav utkání Sparta Chrastava, to je Sokol Doubí 4-0. Tak já nevím, že byla žlutá, jsem ani neviděl. Vůbec videa. No jsem ani neviděl. Nějaká byla, jsem zjel. No ne, asi ka. Okay. Krátko, zjistě! Co tam je za oslavu? Ale nějaký narozumí. Nějaký narozky, jo. Tak se to někde pronajmu. Já si zda můžu udělat v obyváku doma. Thank you.
ruce. Dobře, kolik je? 38 minut, takže ještě 7 minut do konce. Yeah.
Co ty hrál, ty mutuješ, ne? Dobře, Bogy! Dá jakože od... Takový je. Otoce, kurva, jít teď, nepílejte trošku. Hejte! Vyřívá, ten je brankář. Tak dámy a pánové, pojďme na pátou branku domácího mužstva Spartaku Krasova. O ní se postaral hráč číslo 14, Michal Rozmajzel. Stav utkání Sparta Krasova, TS Sokol Doubí 5-0. Jako to bylo prostě vůnky a tam bylo... Jo, to je jako, tady jakože to... Jakože...
co já pozor, počkej, já jsem si nevěděl, ty jo, hele, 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 hele. Je tam! Brnoc asist a 16 gólů. Bůže, už zase hraje. 45. minuta utkání. Viděli jsme 6. branku domácího mužstva. Oni se postavili hráč číslo 16. Drašner Tomáš, číslo 19, Šťastný Jan, číslo 16, Doropel Bohdan, číslo 17, Rival Jakub, číslo 15, Čížek Jakub, číslo 10, Kovařík Jan, číslo 11, Broš Vojtěk a číslo 3, Zahejský Nikolas. Pojďme rychlosti ještě na domácí tým. V rance máme číslo 20, Zou Adam, číslo 3, Šorsák Jakub, číslo 9, Hořák Dominik, číslo 15, Hořák David, číslo 4, Kratochvíl Vít, kapitán mužstva, číslo 12, Jelínek David, číslo 13, Čupol Dominik, číslo 23, Bednář Jiří, číslo 16, Řeska Michal, číslo 18, Kincel Jakub a číslo 14, Rozmajzel Michal. Utkání řídí jako hlavní pan Daniel Matěj, asistenti pan Broš Antonín a pan Pánek Michal. Delegátem utkání je pan Fischer Karel. Takže dámy a pánové, 46. minuta, pojďme pozbudit domácí tým, ať ještě padne nějaký ten gól a já vám pomůžu. Spartak, do toho! Dobře, furt máme. Pojď! Pojďte ven, pojďte všichni! Eda ještě přišel. Také jméno, když tady hrál Goni, tak on byl hrozně nervál. Ten posouvej, posouvej! Co to je? Dala za free.
Dala za free. Dala za free. Pojď sem. Pojď sem. Ne, pojď sem. Bože. Oj. Jemerku, dá za free. Tak jo. Dopředu, Bugej. Tonto, dopředu. Zada, zada! Zada! Zoveď tam Busto tady našel. Puxims. Boží, ten je nebezpečnější, ten na středu. Mě to normálně taky, takhle mi to tady to furt píše. Hezky! Ale pomalu. Hala! Dobře tady. A podle mě on říká, že určitě přijde k nám, a pak mu máma řekne, že nemůže. Tam dva ležej. Co, proč tam ležej? Jako dva. Ale jedno je v pohodě, tápoček. Jedno je v pohodě, už jsem, co no hele, Musa, řekni to druhýho. Ale jak bych půjde, co? To je pendle? Nejsou. Ale zdeš, ne? Tohle nevypadá moc dobře. Překopnou to si někoukaj, nebo to tam, no to překopnou, nebo to hodí na bedru přesně. Píske už děle. To zvá. Děla bylo dobrý. Co já jsem si prohlídl? Tak si objedná všeho, až toho jsem dal. Dali jednoho kolega. On má úplně vyplet a dáš, nebo ho nemá ani internet. Jemu nic nepřichází. Takže dámy a pánové, 52. minuta utkání. Viděli jsme žlutou kartu, viděli domácí hráč Jakub Kincel. A ho se snížili na 1-6 brankou hráče číslo 10 Jana Kovaříka. Stav utkání Sparta Chrastava, Sokol Doubí 6-1. Tak, tak! Tebe jenom jedna věc. Kupik, proč tam nejseš zase blíž? Kohoráče!
Já po zápase normálně jedu k tomu Tadeášovi. Tadeáš, to je Janu. Dáme! Hosté střídají, hřiště opouští hráč číslo 17 Rydval Jakub a náhradil hráč číslo 12 Ševčík Michal. To je dobrý. Domácí mužstvo dochází ke střídání. Hřiště opustil hráč číslo 23 Bednář Jiří. A nahradil hráč číslo 8 Adam Zelenka. A to druhé střídání. Hřiště opustil hráč číslo 9 Hořák Dominik a nahradil hráč číslo 21 Wagner Eduard. Cože to? A jaká? Výhoda. Ty tam akorádu. Kurva! Ty
63. minuta utkání, vidíme další žlutou kartu, uviděli domácí hráč číslo 15, David Hořák. Thank you.
Nemůžeš trefit prvního! Spojené pomalu a on tam teď dělá nějakou půstupy, vole. Pomalu. Pomalu, snaď se. Tohle vypadá na koliká tu branku? Na sedmou. Ano, no. To už jsem měla profínkos. A je distribučka. No, tady musím vidět bránku. Já taky musím. Oh my god. To nedají, tam mají velkou zeď hrozně. Ještě do finošu. Po druhý. Ty vole, to je smůla tohle, ty vole, to je... Já se hrajou! Přesně, ty přihrávky do prdele! Pomalu.
Já to mám celou na velký. Ne, já to mám. Hezky, pojď tam. Jdu. Jsem na gor. Pojď se srovnat. Amaňa. Hostující hráč číslo 10, Kovařík Jan, uviděl žlutou kartu. Za měsíc máš 14 320. Vyfokni. Nebudu, já mám covid. Ne, prosím. Ne, fakt, prosím. No. Počíš ho, dobře. No, co děláš ty? Tak teď ne. A dělá to, ale. Čmo? Tak se ho napůjš, ne? Ne. Ty asi brouk. No. Chihuahua. Wait. No. Kurva bomba. O kurva raketa. Chce se slyšet poslední slova ukrajinského. Ale jste na malý prostor, kurva. Luka! Čo, jsem asi broken. Čuču. Jako to chce budíček, jako pro ně to hluje. Už bude tak 80. minuta. 77, 85. Co by se nekouknul? Co Jsem malý,
Ne, byl naš odpůl bratr. Kubo. Daj, pojď ještě, pojď. Kubo. Já slyším. Lepší souhle. Bedna. Bedna. Když jenom neslyší. Kubo. Kubo. Kliká ta. Co? Kliká ta. 76. Dík. Už se rozebíhej. Sam. Co si vedá? Já jsem psal třeba jako, že nějakým dobrým klamu, jestli mě něco. No a ještě ne, že jako ještě už mi, že nikdo neodepsal. Ale čekám. Dobře, Musa. A kdo? Jsi dobře. Já bych jako šel úplně do nějakého klanu, který je úplně jako, že ani tam jako nejsou moc dobří lidi. V těchto chvílích dochází ke střídání v domácím ústvu. Hřiště opustil hráč číslo 16 Řezka Michal a nahradil hráč číslo 22 Lask Jakub. Tohle fakt asi nekam. Takže bych tam pak máš u toho dělat. Okay. Tam!
I brankář za góla. Co, není to možný. A skvěč gol. Ale není možný to, že prohráli. Ale už se prohrál, ale ne, neprohrál za celou sezonu ještě ne. Polína, mačo. Už to dohrál. Oh, fuck. Ještě 1 minute left. Let's go. 1 minute left. Vaskyš do góla, chápeš to? A já s tím domů musím bojovat. Jo, Kříž, končku, končku. Pokračuj. Bude tak 82. minuta. Tak dámy a pánové, v 79. minutě jsme viděli 7. branku domácího mužstva Spartaku Chrastava. O ní se postaral hráč číslo 22, Jakub Dlask. Stav utkání Sparta Chrastava Sokol Doubí 7-1. Nemůže pořádně tyhle tak, než zadu kurva. Andeš ty vole. Tiko! Až potom, až začneš úplně. A bylo to jenom dobré Já tam pak dám nějakou písničku a napíšu tam prostě, že jestli nechce někdo dokonat. Tak další.
Nedám vždycky tu nejjednodušší cestu. Nedám, kocek tam děláte nějakou kličku nebo něco, kurva. Dobře, Boga. Co máš? Nic. Marťas, kolik říkal, já jsem ho neslyšel. Já jsem gej. Nedávajte si to už, vemte to na sebe, nekoukej na mě. Jo, dobře to bylo, ale dobře to narvu. Tycho, já jsem se najít nestal. Nebudu vám, takže nám je to hrát. A když se budu vidět, tak to bude fakt, že on je on. Pojď. Budeme 10 000. No, takže mám to, že nebyl jsem dobrý. Zkus stát, tak mám 10 000. Zkus stát. Takže můžu takhle stát. Jako obskočit, jo?
Ne, to neumím, já jsem tím říct, můžu být jo, ale nevím. Tak zkus to. Ne, ale fakt já to nevím. Prvána jsem mu nevím. Dámy a pánové, v 89. minutě jsme viděli druhou branku hráče číslo 22, Jakuba Dostka. Takže skóre se pohnulo na 8-1. Stav utkání Sparta Chrastova Sokol Doubí 8-1. Dobrý, pojď, hlavu nahoru, dohrajem to, pojď! Kam by to musí být, jsem dočinu. Pšš, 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 musíš být potichu. Nám se spíš, já jsem nestihl natočit tam ten gól jeden, kámo, mlám. Musky, musky, musím se dělat. Nám se spíš. No, Mirku. Poslouchá tvá máma v rámci. 9-1, 90. minuta utkání. S takovým Takže dámy a pánové, zkusíme hejnice 10-10. Ne, hlavní rozhodčí ukončil, dámy a pánové, mistrovské utkání mezi Spartakem Chrastovem.